S východoindickou obchodní společností se poprvé setkáváme ve druhém díle, ale její historie sahá mnohem dál. Jak byla založena, co všechno dělala a jaká reálná společnost posloužila jako inspirace pro filmovou společnost, to se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. Historie. Východoindická obchodní společnost, známá taky jenom jako Východoindická společnost, byla akciová společnost, která se zabývala obchodem s Indií, ale později se pole její působnosti rozšířilo i do Číny a Karibiku. Zde obchodovala převážně s bavlnou, hedvábím, modrým barvivem, solí, pepřem, čajem nebo opiem. Společnost byla založena zakládací chartou podepsanou Alžbětou I. 31. prosince 1600. Zakládali ji britští objevitelé, kteří objevili bohatství východu při jejich prvních cestách. Cesty převážně do Indie byly sponzorovány anglickými obchodníky, kteří doufali, že zbohatnou na zlatě, stříbru, slonovině, hedvábí nebo kořeních. Všichni víme, že obchody se dařily a tak začala společnost expanzi i například do Karibiku, která byla vedená Cutlerem Becketem. Guvernére Swanne, dlouho jsme se neviděli. Nožíš Becket? Jedním z největších problémů společnosti bylo pirátství. Koncem 20. let 18. století bylo posláno několik lodí společnosti do Karibiku, aby pomohli admirálovi Lawrenci Norringtonovi v pátrání po Edwardu Teagueovi. I když Teague na chvíli chytili, tak celá mise skončila neúspěchem. Sídlo společnosti se nacházelo v Londýně a společnost byla řízena jedním guvernérem a představenstvem. Rychlý rozmach společnosti začal později dokonce ohrožovat i samotné britské impérium. Jednou byl zaměstnancem společnosti i Jack Sparrow, který měl pro Cutlera Becketa převést zásilku z otroky. Poté, co je vypustil, byl ale označen jako pirát a loď společnosti Wicked Venge byla zničena. Vy ho znáte osobně? Měli jsme co dočinění. Na obou z nás to nechalo stopy. Po další léta Cutler Becket stoupal v žebříčku společnosti, až nakonec dosáhl na titul lorda a dokonce se blížil i pozici guvernéra. Becket se rozhodl přesídlit do Karibiku, kde měl v plánu vymítit pirátství a získat kontrolu nad Davym Jonesem, díky které by získal moc nad všemi moři světa. Beckettova moc byla v této době tak velká, že mohl bez větších problémů donutit i královského guvernéra Wetherbyho Swanna, aby s ním spolupracoval a posílal do Anglie hodně přibarvená hlášení o tom, co Becket v Karibiku dělal. Během tohoto času britská vláda dokonce chránila lodě společnosti a často posílala lodě britského královského námořnictva, aby chránili právě lodě společnosti. Ostatní obchodníci to ale měli značně těžší, protože společnost uvalila na všechny ostatní lodě a plavidla vysoké poplatky a cla. To způsobovalo, že se i čestní obchodníci občas vydali cestou, jako například kapitán Bellamy, který se rozhodl plout do Tortugy. Vy ale určitě čest nestratíte, když vyplujete dolů pod video, kliknete na tlačítko like a nezapomenete i odebírat se zvonečkem, aby vám už žádné další video neuniklo. Před válkou proti pirátství se zjistilo, že zájmy společnosti jsou mnohem širší, než se původně čekalo. Společnost například uzavřela dohodu i s nechvalně proslulým Jolim Rogerem. S tím pak společnost vedla útoky na největší karibské ostrovy, včetně například Port Royal. Poté už ale získala snaha Cutlera Becketa získat srdce Davyho Jonesa, díky kterému by mohl ovládat samotného Davyho Jonesa a s ním i Holanděna, Krakena a Světová moře. Společnost, nebo přesně Cutler Becket, přinutil Willa Turnera, aby pomohl v hledání kompasu Jacka Sparrowa a také se pod jeho kontrolu dostal guvernér Wetherby Swan. Zanedlouho poté se dostalo díky Jamesi Norringtonovi do rukou společnosti i srdce, takže měla de facto neomezenou kontrolu nad Karibikem. Její flotila se skládala z bludného Holanděna a přibližně 300 lodí společnosti a piráti, ti, kteří se setkávali s piráty nebo jen podezřelí z pirátství, mohli být díky vlivu Cutlera Becketa a jeho mocí nad Wetherbym Swannem popravováni bez soudu. V zájmu zajištění všeobecného pořádku na tomto území byl vyhlášen výjimečný stav. Tato hrozba donutila piráty, aby se sešli v zátoce vraků, kde se konal čtvrtý bratrský sněm. Po sněmu vyhlásila nová pirátská královna Elizabeth Swannová válku a tak došlo na legendární souboj mezi Perlou a Holanděnem. V něm Perla vyhrála, ale neočekávaně se po něm vynořil Holanděn spolu s novým kapitánem a vydal se proti Endeavour. Tento útok se stal většině posádky, včetně kapitána Cutlera Becketa, osudným. Po této prohře východoindická obchodní společnost ztratila v Karibiku svůj vliv, ale ve zbytku světa operovala i nadále. Někteří členové společnosti byli dokonce rekrutováni králem Jiřím II., aby se vypravili s privatýrem Hectorem Barbosou za pramenem mládí. Jako příklad můžeme uvést Theodora Groovese. Ale naši muži už jsou dávno mrtví.
Slyším něco jiného. Doopravdy? Symboly. Východoindická obchodní společnost neboli Východoindická společnost byla také známá pod zkratkou svého anglického jména EITC. Její značka obsahovala 3 písmenka z její zkratky, která byla oddělena tak, že vytvořený útvar byl podobný kotvě. Značka se také nacházela na vlajce společnosti, která měla modré pozadí. Objekty s touto značkou se dostaly až na ostrov Pelagostos, kam je dovezl námořník, který je měnil za dobroučké masíčko podobné vepřovému. Společnost také měla vlastní erb, který na sobě měl něco mezi lvem a mořskou panou, 3 lodě, značku společnosti a latinský nápis Deo Ducente Nil Nocet, což v češtině znamená nic se nám nestane, když je Bůh s námi. Členové a lodě. Mezi členy společnosti patřili například Lord Cutler Beckett, Ian Mercer, admirál James Norrington, kapitán Jack Sparrow, poručík Theodore Groves, Mulroy, Murtok, Stank a další. K lodím společnosti se řadili například Endeavour, Juggernaut, Corsair, Fairwind nebo například Wicked Wench, nyní známá jako Černá perla. Pokud byste chtěli video na ikonickou dvojici Mulroy a Murtok, nezapomeňte napsat do komentáře vojáci. Východoindická společnost v realitě. V realitě existovala britská východoindická společnost, která vznikla shodně 31. prosince 1600 a byla také akciovou společností. Oproti filmové společnosti ale tato reálná neměla takové pravomoce a do Karibiku neexpandovala. Její motto bylo také jiné, v latině znělo Auspicio Regis et Senatus Anglie, což je v překladu z příkazu krále a parlamentu Anglie. Reálné společnosti se nedařilo tolik jako té filmové, protože byla hodně ovlivněna spory britského království a několikrát tak málem zkrachovala. Nakonec se z toho všeho ale dostala a výrazně přispěla k nastolení britské koloniální nadvlády v Indii. 1. ledna 1874 byla tato společnost rozpuštěna, ale její obchodní jméno pořád existovalo. V roce 1974 pak byla společnost odkoupena soukromými vlastníky, zaměřila se na obchod s kávou a čajem a nyní má sídlo v Londýně.